Mám tam ptáka zrovna, to já nemůžu. Hraj s ptákem. Jsi kus chlapa, ne? Už natáčíš? Nevím. Takže vítáme vás na prvním turnaji The Dulex Tour. A máme tady dovednostní soutěž. Dovednostní soutěž spočívá v tom, že hráč na co nejmenší počet svrnků absolvuje trať, kterou začíná zde. Tady potřebuje projet trubkou. Následně absolvuje slalom mezi tady těma překážkama. Tady opět následuje projetí trubkou a přichází nejtěžší část, přeskok přes trubku a následně vsítit do důlku. Vdůlit. Vdůlit, ano. Děkujeme.